Kurz nám pomalu končí, mě by samozřejmě zajímalo, co a jestli si z něho něco odnášíte. Já jsem nad tím přemýšlela a právě jsme vlastně navštívili Řím pozdní antiky, to znamená Řím v období od 5. století. A to je vlastně doba, kdy dochází k pomalému rozkladu římské říše a to sebou nese i velký pohyb obyvatelstva, imigrace. Dochází k velké vlně imigrace do Evropy a tím pádem se vlastně setkávají různé kultury. A tady to setkání, nebo spíš výsledek setkání, jsme mohli jasně vidět na těch 3 místech, která jsme navštívili. Například v kostele svaté Sabiny u dveří jsme mohli vidět, jak se propojí nebo jak se spojí, setká kultura křesťanství s kulturou pohanskou, kulturou antického Říma. Pak jsme navštívili vlastně kostel svatého Kosmy a Damiana, kde bylo krásně vidět, že se setkává křesťanství západu a východu. To znamená, že z východu, z Byzance, přichází umění a to se dostává do mozaiky, kterou jsme tam viděli. A 3. místo, které jsme navštívili, tak to byl kostel svaté Anežky. A tam bylo podle mě krásně vidět, že se setkává křesťanská kultura zase s pohanskou, kterou reprezentují vlastně kočovné kmeny, národy, které přicházejí ze severu. A na tomhle mi přišlo naprosto úžasné, že vlastně se setkávají kultury různé, nějaká tradice starší s něčím novým, co přichází zvenčí a tvoří to něco naprosto nového. A právě tady to propojení, setkávání a propojování vlastně má jistý stratifikační charakter. To znamená, že se používají materiál, který už existoval, i prvky, které existovaly a na tom se staví. A nejde jen o praktickou záležitost, nejde jenom o to, aby se ušetřilo. Ale dochází tam k jakémusi, já bych možná řekla, gestu, že na sebe navazují doby, prvky, ideologie a staví to a vzniká něco nového. A vlastně i vy sám jste to zmínil, že dochází k jakémusi dialogu mezi minulostí a přítomností. A v poslední řadě bych chtěla říct, že umění vzniká s určitým účelem, má smysl, funkci. To znamená, že není, jak se může zdát, nebo jak v dnešní době můžeme vidět, pouze dekorační, ale právě na nás nějak působí, informuje nás, komunikuje s námi a někdy může mít i funkci persvazivní. Takže jakoby přebírá funkci informačních médií. O něčem nás informuje, nějak na nás působí, na naše emoce a zároveň nás o něčem přesvědčuje. No výborně, tak to je spousta zajímavých věcí. Já bych asi upřesnil možná 2. Jedna je, když se bavíme o svaté Anežce, vy říkáte pohané křesťané, kteří se znovu setkávají. Já bych spíš řekl, že tady jde o vyloženě setkání vizuálních kultur. Kočovná kultura, která je jakým způsobem jakoby ze své podstaty, řekněme, anikonická a taková esenciální, která se setkává s tou římskou a vytváří vlastně něco nového. Ten náboženský aspekt je sekundární, hlavně protože někteří z těch nově příchozích už jsou křesťané. Takže ani nejde o to, že by byli nebo ne křesťany, ale o to, že přináší jinou kulturu. Že to setkávání kultur a ne náboženství. Takže to si myslím, že jakoby je jeden takový důležitý bod. No a druhý moment, který by možná stál za upřesnění, je ta otázka nějaké té jakoby kontinuity, která je samozřejmě ten jakoby hlavní proud. Minulost a současnost, které se setkávají, jsou jakoby hlavním pojícím proudem. Já se neustále otačím zpátky, už jenom z té podstaty, že mě vychovává někdo, kdo žil přede mnou. A budu se dívat dopředu, protože budu vychovávat své děti. Takže tahle jakoby vlastně lineární část je strašně důležitá. No a poslední věc, kterou bych asi chtěl nějak upřesnit, tak to je otázka té funkce, jak jste říkala. Máte pravdu, že jako obraz nebo dílo může informovat. To je určitě důležitý moment. Ale pak je vyložený ještě ten moment, který bych nazval jakoby zkušeností a setkání v rámci prostoru. To znamená, že když vy zažíváte nějakou liturgii třeba, tak ty obrazy a ta architektura kolem nějakým způsobem strašně silně rezonují s tím, co zažíváte. To znamená, že to není ani jakoby popisné nebo explikativní, ale vyloženě zážitkové. To je jako kdybyste nějakým způsobem skočila do bazénu a říkala, že ta voda tam nám má něčem asi informovat. Ne, ta voda tam je, protože tam je ten bazén. My skáčeme do bazénu a tím pádem do vody. Takže je to pohroužení, ponoření do světa, který je komplementární, kde obraz, architektura, člověk, jeho život, jeho pohyb nemohou žít jeden bez druhého. Takže to vlastně tvoří takový celek. Přesně tak. A ještě když se vrátíme ke kostelu, k mozaice, kterou jsme viděli v kostele svatého Kosmy a Damiana, tak mě by zajímalo, jestli tam jsou jisté prvky, které bychom mohli vidět na východě v Byzanci, jestli to právě, že to takto vzniklo, jestli to byl trend, obecný trend v té době, anebo jestli šlo o vkus objednavatele
Samozřejmě jedna věc je, že máme tak málo dochovaných věcí, že nějaký jakoby systematickou odpověď vám nenaštrtnu. Do nějaké míry je jasné, že to vizuální přihlášení se ke Konstantinopoli tady je explicitní. A hlavně, když se bavíme o té formě, ale ne, když se bavíme o technice. To znamená, že koncept a model pravděpodobně jsou z východu, ale dílna, která pracuje, je římská. A to samozřejmě svědčí, že by se mohlo jednat o nějakého, řekněme, velmi vzdělaného, vědomého objednavatele, který se referuje k východu z různých důvodů. No a ty důvody můžou být na jedné straně jakoby konkurenční. To znamená, jako chci být lepší než vy a proto používám váš jazyk, anebo taky obdivné, já se k vám přihlašuji. Ta druhá hypotéza by mohla fungovat v tom období těsně před dobytím Itálie Konstantinopolí za vlády Justiniana Velikého. To znamená, že by Řím skutečně byl nějakým způsobem v tom napětí mezi Góty a řekněme původními obyvateli spíš na straně jakoby té římské tradice, takže to by určitě mělo smysl. No a druhá hypotéza, která je nějakým způsobem také možná, je naopak právě ta konfrontační. My víme, že objednavatelem mozaiky byl Felix IV., což je postava taková neúplně pozitivní v dějinách Říma. Papež trošičku lump. Ale za ním stojí pravděpodobně Teodorik, italský král a jeho dcera Amalasuntha. Teodorik je Gót, vychovaný v Konstantinopoli a poslaný do Itálie by dobil trošku jakoby pro Konstantinopol, ale sám se potom emancipuje a stává se králem. Ergo, vztah mezi Teodorikem a Konstantinopolí je ve 20. letech hodně problematický a vyvrcholí po jeho smrti právě těmi byzantsko-gólskými válkami. V tomto kontextu mluvit jazykem svého nepřítele je strašně silný antropologický moment, protože tomu druhému beru jeho tvář. A myslím si, že jakoby v tomto je úplně zásadní příklad normandské Sicílie, kde v 12. století přichází Normanové, barbaři, vikingové ze severu, trochu pofranštili přece jenom, a během jedné generace začínají stavět kostely, které mají mozaiky, které totálně imitují Konstantinopol, zvou konstantinopolské dílny a sami sebe oblékají, minimálně na těch mozaikách, do byzantských císařských šatů. Protože Konstantinopol je the place to be. Je to nejlepší město Středomoří. Samozřejmě ve 12. století, možná víc než v 6. století, ale přece to je město budoucnosti a tím pádem, když mluvím jazykem Konstantinopoli, tak nějakým způsobem říkám, já jsem jako oni. Já jsem jakoby to nejlepší, co může být. A co se týče těch svědců, jak jsme se o tom bavili, tak mě by zajímalo, proč přicházejí právě z Byzance do Říma. Proč je tam ten přechod, proč jejich relikvie přenášíme? Je to proto, jak jste říkal, abychom vzali nepříteli tvář? A nebo to má nějaký jiný důvod? Když jsem mluvil o tom braní té tváře, to není jako univerzální mechanismus. Když používám něčí estetiku, tak ano, můžu s ní mít v polemice nebo v dialogu, řekněme. Relikvie to je úplně jiná otázka. Relikvie to je to nejsvatější, co křesťanský svět má v pozdní antice. Říká se, že poklad, skutečný poklad a ve středověku jsou ty relikvie. A ty zlaté schránky, to je takové jako vedlejší, aby nějak bylo vidět, jak silný ten poklad je. No a v tomhle kontextu jakoby relikvie je prostě něco krásného a prestižního, co chcete mít za každou cenu. Dar relikvie nebo vůbec to, že se do nějaké z něj dostává relikvie, jen zvyšují prestiž. V tomhletom římském případě je to komplikovanější, protože vlastně nevíme, proč potřebovali relikvie zvenku. Jediná hypotéza, která nějakým způsobem mě napadá, nebo která je pravděpodobná, je, že bylo potřeba těchto konkrétních svatých, protože byli léčitelé a proto vlastně přijeli do Říma, aby tady léčili. A byli spojeni s tím kultem, s projektem, který přemýšlel nad místem, kde se budou léčit vlastně nemocní. Ještě jsem přemýšlela nad stratifikací. Jak jsme o tom mluvili, tak tento, řekněme, jev, probíhalo to jenom v Římě v této době, anebo se to odehrávalo i na jiných místech v Evropě, ve světě, to se nedá říct, ale v Evropě. A bylo to ve stejnou dobu, nebo i v průběhu staletí, která následovaly? No, já bych řekl, že stratifikace je úplně jakoby univerzální. Vždy platná otázka a ve všech kulturách přítomná. Od Číny přes Indii, po Afriku, Gondar, až po Evropu samozřejmě se neustále věci na sebe, jak bych řekl, navrstvují. Aby ne, čas plyne a to plynutí prostě ty další vrstvy přidává.
To znamená, že to není nic výjimečného. Akorát, že Řím je výjimečný tím, že je důležité město zhruba od poloviny prvního tisíciletí před naším letopočtem a je důležitý pořád. To znamená, že to, co jinde může být trošičku jakoby takové roztahanější, tak to v Římě je hrozně intenzivní. Tady se ty všechny možné vrstvy hromadí čím dál tím víc. Stratifikace je o to intenzivnější, o co starší a důležitější je město, s nímž pracujeme. Já moc krát děkuji a bylo mi ctí se s vámi setkat a vlastně vidět místa, na která jste nás vzal. Pochopila jsem spoustu věcí a budu o tom ještě dále i přemýšlet. Takže děkuju. To já samozřejmě děkuji, mě bylo velkou ctí a je to i pro mě radost mít možnost vlastně předávat, protože, jak jsem vám říkal na začátku, to předávání, ten dialog je epicentrum mé práce. No a já samozřejmě doufám, že ty dveře, které jsme spolu pootevřeli fyzicky i metaforicky, tak nějakým způsobem, že za ně se budete dál koukat, že to vás volalo třeba touhu setkávat se s tímhle světem, který podle mého je krásný. Dokonce bych řekl, že jsem do něj do jisté míry zamilován. A zároveň ale také nějakým způsobem doufám, že i ten přístup, to dívání se na ten svět je něco, co vás může zaujmout, protože právě ta komplexnost. Věci nejsou jednoduché. My potřebujeme zjednodušovat, protože jsme lidi. Ale já si myslím, že naše humanitní obory by nás měly učit, že věci jsou komplikované, že nemůžeme zjednodušovat a nemůžeme se snažit za každou cenu najít to jediné řešení. A to doufám, že je pohled, který je důležitý i vůbec pro náš svět. Věci jsou komplexní, jsou komplikované a nejde odsoudit černé a bílé, tak jak to často lidi chtějí. No a samozřejmě taky doufám, že vás to aspoň trošku vyprovokovalo k tomu, abyste chtěli jít ještě dál, protože otevřít dveře je krásná věc. Projdete liminální zónou, ale pak přichází ten pravý svět. No a to samozřejmě znamená číst, přejít dveře a vstoupit za práh a trochu se začít rozhlížet. Tak já děkuji moc.